hvězdo, krásko, má první noční Píčo. Kéž bych mohl přát si přání, splnit si ho už do svítání. Před dávným časem začal létat Metodus. Střílej, pičo, střílej. No, přece bych nemohl. Kdo je vážné pojasný Gracias. Tak pojď! Ty píčo. Když si troufáš. Hej, chtěli byste něco vidět? Dobře, tak jo. Poslední číslo. Tomuhle říkám legenda. Si dělá prdel? Hola, señorita. Zajdem na Kaspar. Povídám vám, že kocour vždycky dopadne na 4. Sledujte. Oh my God! Nemusíte až do přístavu. Přináším revoluci v cestování. Sledujte! Kocoure, ta touba je moc rozpálená. Já jsem přece mistr PK. Sleduj! A pak už jenom ten dnešní obed. Kolik to bylo? Asi... 21. You stupid. Jsem Kokot v ponožce. nejsem žádný Čurák. A ten doktor je... Pojebaný pičus. Ať sklapná... Vyhoní si péro. Poslední objednávka. Ještě jednou. Vodku, vem tam tu nejtvrdší. Jo, nejlepší matroš mám vzadu. Ještě nikdo mi neunikl. Dobře, ať to máme z krku. Tak pojď, když si trouf. Líné, trapné, smutné. Chutnák na židovský svatbě, ty vole. Domácí nudle, jo. Haha. Játrový krvíček. Tak, teď k vaší platbě. Počkat, říkal stolik zlata, co vážíme. Smrde! Ano, to je pravda. Ale znáte Midasův dotek? Jo! Výborně! Ale ne, neodhadla jsem situaci. Je bezvá, to je dal Píča. týmu. Drž hubu zmrde, nejsme tým. Je pryč, je zpátky. Hajkem jedu. Můžem? 1, 2, až po tobě. Cože? Čokoliv? Přežít? To hned zjistíme. Počkej! Kde to kurva jsme? Ne asi. Proč jsme tu vůbec šli, ty vole? Jdu to hlavně.
krávů, medožravců, pojebaných červo, medů, vymrdanců, tomých, tlavých, vymrdaných debilů. a rozpad se sám! Tolecká tříska!